CNN Prima News. Na pražském magistrátu to vře. Pražská plynárenská požaduje od města 2miliardovou půjčku na nákup plynu pro nadcházející zimu. Proč? No samozřejmě vysoká cena na trhu. Proti je ale opozice, ta tvrdí, že společnost vlastněná městem měla problémy už loni a podíl na to má mít i vedení města. Bez půjčky nezvládneme naplnit plynové zásobníky na zimu. Varování vedení pražské plynárenské, která kvůli chybějícím zásobám a rostoucím cenám na trhu usiluje o 2miliardový úvěr od města. Za normálních okolností stojí zásobník, nebo stál zásobník v loňském roce 1 miliardu korun. Letos očekáváme, že plyn v zásobníku bude stát něco mezi 6 a 9 miliardami korun. Jenže záměr poskytnout společnosti úvěr rozhádal pražské zastupitele. Pražská opozice s 2miliardovou půjčkou nesouhlasí a požaduje, aby ze situace v pražské plynárenské vyvodili politickou odpovědnost jak vedení města, tak dozorčí rada společnosti. Nenakupovat dostatečné zásoby, to je celé. My tvrdíme, že na místo dnešního úvěru 2 miliard se mohlo poskytnout mnohem méně prostředků a firma mohla být v lepší kondici, kdyby si tam prostě nehrála dozorčí rada s výměnou managementu. Pražská plynárenská zároveň oznámila skokové zdražení o 39% a zároveň vlastně od daňových poplatníků prostřednictvím rozhodování na zastupitelstvu chce půjčku 2 miliardy, což samozřejmě pro ty lidi je nepochopitelné, nesrozumitelné. Pražská plynárenská i primátor Zdeněk Hřib ale kritiku odmítají. Nedostatek financí na nákup zásob plynu odůvodňují válkou na Ukrajině. Kdyby se dříve kladl důraz na energetickou soběstačnost města, tak by teď pochopitelně byla pražská plynárenská odolnější vůči těm externím vlivům na tom trhu s plynem. Myslím, že to je trošku zbavování se odpovědnosti a alibismu. Podle energetického analytika Vladimíra Štěpána žádost o úvěr může vyvolávat obavy, v jakém stavu se dodavatel plynu pro téměř 500 000 Pražanů nachází. Ta jejich obchodní politika není dobrá a tady vidíme příklad možného krachu dokonce dodavatele poslední instance. Není pravda, že potřebujeme peníze na provoz, není pravda, že potřebujeme peníze na cokoliv jiného. Je třeba v tuto chvíli podnik podpořit. Všude v Evropě, buď státy, anebo města jako veřejné subjekty, podporují své podniky a pokud své podniky nepodpoříme, pak hrozí jejich krach. Podvečer nakonec zastupitelstvo 2miliardovou půjčku pražské plynárenské schválilo. Jan Socha, CNN Prima News.